stálo za to. To není pták, to je démon. Mu je úplně jedno, jestli to letí nebo to běží, on to napadne a pak zjišťuje, co s tím bude dělat. Děcka, tady ten sameček, to je borec, ten má 4 roky, já ho mám 4 roky, ale zážitky s ním mám, jako kdybych ho měl 20 let. On každý den něco vyvede. To je zázrak, že ještě žije. Minule jsem ho vypustil, on to vytočil na oblohu, sundal z oblohy, se vykoupe v dešti, tak máš šanci na to, aby uschl za ty 2 dny. Tak, děcka, sledujte ty krásné oči mohu pořádky. A všimněte si jednu věc, jo. Sovy mají opeřené prsty až po drápy, to je důležité, trefit. Tady ten je zkušený, ten má 16 roků, to je zkušený barek. Věc se dožívá maximálně 30 let. Co vedle vidí, jo, to je úplně neskutečný. Kolikrát nám koukají na motýla v obloze, já tam koukám dalekohledem, ani ho nevidím. Takže vynikající zrak mají sovy a mají výhodu, vidí v noci, vidí ve dne, což málo kdo vidí. Tak ho pozoruje hezky. Tak, zkusíme to ještě jednou. Verka vyrazila, Věrkouka doleva, doprava. Verka odbíhá, když říká, asi bych měl zareagovat, než mě uteče. A vyrazil. A Veverka zjišťuje, že nebo život. Nasadil ostré tempo. Výborně, tam se vedle spolenosti. Arnošte! Arnošte, tak pojď, už letí. Arnoško! To je Aneška. Tak Arnoště, nedržuj, no pojď. Pozor na hlavě.